Čabás, pojďte se mnou nahlídnout na koncert Travise. Na start jsme u kontíku dali jednu dvanáctku a šli do fronty. Ta byla teda brutální. Jeden takový fun fact, my jsme tady čekali asi zhruba 30 minut. No a pak jsme se šli podívat na druhou stranu a tam to odsejpalo. Během 5 minut jsme byli vevnitř. Tady na čekačku jeden skupinový Tinder. Za mě jediný, co bych vytknul, tak byly ty fronty, malinko přebasovaný zvuk, jinak ta show, ta byla brutální, byl to fakt zážitek.